Zdravím vás při sledování tohoto videa. Dnes jsem si pro vás připravil takovou menší uživatelskou videorecenzi programovatelné termostatické hlavice Honeywell Terra Pro HR90. V tomto videu se společně podíváme na obsah balení, ukážeme si, jak hlavici zprovoznit a provést základní nastavení, no a nakonec, jak hlavici namontovat na radiátor. Tak pojďme na to. Programovatelná termostatická hlavice Honeywell Terra Pro HR90 se dodává v takovéto pěkné úhledné krabičce, která už na první pohled dává tušit, že se jedná o trochu luxusnější výrobek. Ostatně i cena této hlavice je poněkud vyšší. My jsme ji sehnali za nějakých 1230 kč. Pro srovnání máme tady krabičku z digitální termostatické hlavice EMOS T30, kterou jsme testovali nedávno. Tak vidíme, že krabička je zhruba poloviční velikosti. Takže už na první pohled je vidět, že prodejní balení hlavice Honeywell HR30 je větší. Řekl bych také pěknější. Ovšem je třeba připomenout, že cena je téměř trojnásobná oproti hlavici EMOS T30, ale to je jen takové srovnání pro zajímavost. Nyní se pojďme podívat, co obsahuje balení. Po otevření krabice se nám naskytne pohled na velmi pěkně uspořádané jednotlivé díly. Takže se podíváme, co tu všechno máme. Asi nejdůležitější část je samotný regulátor topného tělesa s nástavcem ventilu M30x1,5. Už na první pohled zaujme velmi pěkná masivní konstrukce tělesa, tak uvidíme, jak se osvědčí v provozu. Dále v krabici nalezneme nástavec ventilu M28x1,5. Dále tu máme adaptér ventilu typ Downforce RA. Pak tu máme nástavec displeje. Součástí balení jsou také dvě tuškové baterie. No a nakonec na samotném dně krabičky nalezneme veškerou potřebnou dokumentaci, manuály v několika jazycích. Máme tu příručku pro rychlou instalaci, takový stručný návod. No a pak tu najdeme samotné podrobné manuály v několika jazycích. Samozřejmě nechybí podrobný tištěný manuál v češtině. Je pěkně zpracovaný, poměrně obsáhlý, celkem 16 stran. Rozhodně doporučuji si návod prostudovat, dá se pak podle něho naučit termohlavici správně ovládat. Tak máme vše vybaleno a můžeme se pustit do zprovoznění hlavice. Jako první je třeba vložit přiložené baterie. K bateriovému prostoru se dostaneme po stáhnutí seřizovacího kolečka. K zachycení je nápomocná drážka na spodní straně hlavice. Uvolníme pojistku a vyklopíme pružinu baterie. Přihrádku pro baterie máme volně přístupnou. A nyní již můžeme vložit baterie. Dbáme přitom na správnou polaritu. Po vložení baterií můžeme zaklopit zpět pružinu baterie a zajistit. Můžeme nasadit otočné kolečko. Na displeji se nám mezitím krátce zobrazí verze softwaru a poté volba jazyku. Takže my si navolíme češtinu, zvolený jazyk potvrdíme tlačítkem OK. Posuneme se na nastavení hodin, takže otočným kolečkem navolíme odpovídající hodnotu a potvrdíme tlačítkem OK. Stejným způsobem nastavíme i minuty. No a nakonec datum, nejdříve rok, pak měsíc a nakonec den. Po posledním stisknutí tlačítka OK je hlavice nastavená a připravená k montáži na radiátor. Můžeme si všimnout na velkém, podsvíceném a velmi dobře čitelném displeji, jak se nám zobrazuje automatický režim s přednastaveným továrním režimem, který si samozřejmě můžeme následně změnit dle svých potřeb.
V této chvíli můžeme přistoupit k samotné montáži termohlavice na radiátor. Hlavici lze snadno namontovat na všechny běžné ventily s přípojkou M30x1,5. Takže nejdříve sundáme starou hlavici z radiátoru. Otevřeme ventil naplno a můžeme hlavici demontovat. V dalším kroku je potřeba namontovat nástavec ventilu. Ten musíme nejdřív oddělit od regulátoru termohlavice. Za tím účelem je nutno posunout aretační šoupátko doprava ve směru k symbolu otevřeného zámku. Nástavec oddělíme od termohlavice. Nyní je nutné otočit kolečko nástavce doleva proti směru hodinových ručiček až na doraz. Nástavec ventilu nyní můžeme namontovat na radiátorový ventil. Utáhneme jen rukou, rozhodně nepoužívat hrubou sílu, neutahovat žádným nástrojem, prostě jen co lze utáhnout rukou. Nyní můžeme nasadit termohlavici. Šoupátko musí být v otevřené poloze. Termohlavici nasadíme na nástavec ventilu tak, aby zapadl do ozubení, které přestane být vidět. Nakonec zajistíme šoupátkem ve směru symbolu zamčeno. Po krátké chvilce se na displeji zobrazí nápis CICL ventil. Termohlavice se v této chvíli adaptuje s radiátorovým ventilem. Po skončení adaptace se termohlavice přepne do automatického režimu. V této chvíli je vše hotovo. Termohlavice nyní pracuje s nastavením z výroby. Už na začátku jsme si ukázali, že termohlavice Honeywell Terra Pro HR90 má velký podsvícený displej, který je navíc nastavitelný v několika polohách pro lepší čitelnost. Navíc pomocí přiloženého nástavce displeje je možné si displej napevno zaaretovat ve sklonu zhruba 40 stupňů. Tato možnost v kombinaci s podsvícením displeje se jeví jako velké plus. Tak to je pro dnešek asi vše. V příštím díle se podíváme, jak je možné tuto hlavici naprogramovat a vůbec jaké jsou její možnosti a dáme také nějaké to ohodnocení. Budu se těšit na setkání u dalších videí.